Zdar pozemštění, tady je Jerry. A my jste opí. A kde jsme? Kde jsme? Úplně v prdeli. No ale co bychom tady chtěli říct? No tak především já jsem chtěl říct, že vás vítám už mého 400. videa. On si vymýšlí, má jich mnohem víc. Ne, fakt, 400 jenom. Ne, ne. 400. Ne, máš prostě jenom. Víš, jak dlouho natáčím? Rok zhruba natáčím, že dávám každý, kolik má? 360? 365, někdy 366. Občas jsem dával 2, občas víc. No vidíš. Ale tohle je prostě 400 video. Já ti nevěřím. Debil ty vole. Se někde schováváš ty videa, ne? Hele, přišel Raymond Caster ještě. Proč to neuděláš u toho? Protože teď smrdíš. Jo. To je kamera, no. Aha. Točí to. Fakt jo? Ne, podle mě ne. Můžeš to ukázat někde dva kretény, co se ptali, co to je? Teď to budou na videu. No ale my jsme pořád neřekli, kde jsme. No taky zatím nejsme nikde. No tak my vám to řekneme, až budeme tam, kde máme být. No, tak jsme tam, kde jsme chtěli být a jako docela nás to zklamalo. Nejdřív, jak jsme byli na začátku, jak jsem říkal, že mám těch 400 videí konečně, tak jsme tam chtěli dojít na záchod a zjistili jsme, že tam splachujou... A to je to zajímavé, co chtěl říct. No, splachujou tam normálně v záchodech hovna. Tam a splachnete... cánkama, hovna má. Splachnete to, je to zase hněný. No, tak vám to ukážem. Pojď. Čumte. Cánky. A to se vyplatí. A teď tam hoď bobek a sváně se splátky s bobkem. Ty vole, dobrý nápad. A on už tamhle nějaký bobek je, tak jdem radši. No ale to důležitý, kvůli čemu jsme sem přišli, není, my jsme bej tady, za náma. Tam je silnice normálně. Ovce to jsou. No a ta nejdůležitější. No asi měla by být ta nejdůležitější věc tady pro nás. My jsme ji chtěli jako fakt ukázat, že by to mohla být bomba. Akorát to trošku nám to tady posrává jedna věc, můžeš ji ukázat tady. Tohle to. Ono se prý za to nesmí a nesmí se tam. A zrovna tam by to bylo tak nádherný. A tam jsme se chtěli kouknout. Teda jako nevím, co jim vadí, jo, asi, že jim působené trávníček vidíš tady. Možná bychom mohli ošát ty kameny. Tady oni to všichni vyšahávali, protože tam. Všichni si tady děti, no, koukně na ty důry tam. Škodilo by se to na zahradu. Tož, nevím, jak bychom to tam dopravili. Na zahradku bych si to dělal. Ale já si to postavím ze železobetonu a budu spokojenější. No, my jsme tady zjistili, že jeden ten šutr, možná ho ještě bude jedinej. Možná budou z platiny, proto tak vydržou. Nikdo neví. Tak tamhle, když si všimnete toho šutru, tak je v něm vidět nějaký železo. A není tam sám. No, co my víme, co v těch šutrech. Určitě někde jinde bude i další železo. Co když je někde zlato? Což je tady poklad schovaný. Poklad. Ale, to už dávno zdá se mi, že nám ta skupina nějak utíká tam. No, asi se pomalu začneme vracet. Asi jo. No, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Za mě taky. Dejte like. Nebo odběr. Nebo nějaký koment na podcast. Ne, nejlepší. Ale prosím vás, já upozorňuji, že jsem se dostal moc krát, že prosím vás, nedávejte tam koment typ like. Že napíšete like, dislike, nebo první. Jako kvalitu, že to samozřejmě nevadí. Dobrý je, když tam ten like dáte, nebo dáte odběr, protože si myslím, že teďka by takovýhle videí, zbohu se kdo musím říct, jo, ale mohlo by se stále, že budeme tohle natáčet teďka víc, protože budou za chvíli prázdniny. Což je nejlepší. Prázdniny. Takže u dalšího videa. Čau. Někdy. Čus.